Takže vážené dámy, vážení pánové, je 4.6.2012. Opět jsme se sešli za účelem oficiálního otevření zapečetěné obálky s výherní kombinací druhého hracího týdne soutěže Vyhraj s Pumou pod dohledem paní notářky doktorky Jaroslavy Voclové. Prosím paní notářku o otevření obálky a sdělení výherné kombinace pro druhý hrací týden soutěže Vyhraj s Pumou. Takže obálka určená pro druhý týden, to znamená od data 28.5.2012 do 3.6.2012, originálně přelepená. Uvnitř obálka bez jakéhokoliv označení, zalepená. Takže pro druhý hrací týden je výherní kombinace 4, 5, 11, 13. Všem výhercům blahopřeji a děkuji paní notářce za odborný dohled.